Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vendula Kalusová. Paní Vendula Kalusová je evangelická farářka. Mě u těch evangeliků dráždí, že tamto farářství je takový jako pro mě neregulární, protože oni jsou ženatý, vdaný, mají děti. To bylo v první církvi, ale taky nebyly to teda ženy. Jak v první církvi? Jako v prvních stoletích se taky mohly... No dobře, kde jsou první století, ale pro mě dneska ten farář, že je vlastně jaksi trošku zakletej tou profesí a u těch evangelíků mně to přijde, že to je takový lidodemo. Jardo, já jdu na mši, jo, tak u vás... My říkáme na bohoslužby teda, na my bohoslužby. Neříkáme mši. No, tak Jardo, já jdu na bohoslužby, jak zatím ohřeji vodu, nebo co? Nebo já se nemůžu představit, jako... Víte, že... Jak to jako chodí doma, myslíte? Doma potom, jaká byla bohoslužba, šlo to, dobrý, no. Nebo je jo, to pro mě takový zvláštní. U nás doma dost často bývá, že jsou jako faráři oba dva, i ten pán, i ta paní, takže... To je dost častý model, no, v evangelických farářských rodinách. No a to teda, a co si jako říkají, co budeš kázat dneska? To, co bylo dopoledne v kuchyni, nebo máš něco jiného? Když by říkali, co budeš kázat dneska, to už je trochu pozdě, to spíš jako aspoň, co budeš kázat zítra. Zítra. Dneska to už by trochu jako Ale vy si zase můžete říct, tohle říkej v kostele, ne doma, jo? já se přiznám, že jsem to doma řekla. A prosím vás, a jak jste se k tomu, tak moc ale farářek nemáme. Ale jo, tak je nás pár. To byste tak já znám, ještě jednu vaší kolegyni, co byla taky v Radě České televize. To byla ale husitka. No, to asi nebyla. Já to ale dávám do jednoho pytle, pak už ty lety. No. Jako z katolických farářek neznám ani jednu. No to ona, tak asi žádná není, no, je paní Javorová. To je taková, ale tam si nejsem jistá, jak to je, ale to není farářka, ne, to není farářka. To nejde, nebo tam, když objeví ženu, jak se to vyšetřuje, ale a jak jste se k tomu dostala? Jako byla to vaše vůle, nebo to byla náhoda? Já jsem tady už nějak, už se mě někdo ptal na tuhletu věc, no já, na to je jednoduchá odpověď, jak se dostanete ke své práci, prostě ji chcete dělat, jo. Já si myslím, že to je úplně stejný, jako když chcete dělat doktora, tak prostě jdete dělat doktora, když chcete dělat něco jiného, tak jdete dělat něco jiného. Dobře, když chcete dělat faráře, tak jdete dělat faráře. No dobře, ale vy kromě toho, že děláte jaksi toho regulérního faráře, voznici, nebo jak se to jmenuješ, jo? Voznice, no. Voznice. Lidem se to plete s voznicí a někdy, když jedou, tak jedou. No a vy zároveň ale děláte faráře ve věznici taky, že jo? Taky. Voznici i ve... Třeba v té věznici, to si vůbec nemůžu představit. Jako bohoslužbu? Taky dneska zrovna byla. Dneska byla? Kde to bylo? Dneska 2 hodin v kapli tam vězeňský. No ale v který věznici? V Příbrami, na Bytíze. Příbrami. A Příbram je taková vaše domovská věznice? No. Je to... No. Takže kdyby náhodou bylo nejhůř, tak tam se k vám budou chovat hezky, ne? No, tam... Jsem četl po nějakým faráři, co defraudoval 10 milionů. Myslím, že evangelík to byl zrovna. To nebyl farář, to byl úředník. To byl úředník. No, on nestihl být farářem asi, ale to nevadí. No, ale taky, že se to může... Ten tam není Příbrami, tenhle? Ne. Ne, ten tam není. To... Ale tak třeba s těma vězněma ještě nějak pracujete víc, než že jim děláte bohoslužbu? Jo, to jo. Každopádně. Já taky kromě toho, že mám teologické vzdělání, tak mám také psychoterapeutické vzdělání, takže se tam těma lidma zabývám na takovém, říkáme tomu, specializovaný oddělení. Máme tam drogově závislí a snažíme se podle svých sil no dobře, ale já si představuji, motivovat do života. Jak do věznice přijde půvabná farářka a oni lezou po těch plecích. Tam. Ne, to takhle opravdu není. To tak není, jo? Ne, není, opravdu ne, věřte mi, že ne. Takže vy přijdete, řeknete pánu, požehnej, oni řeknou, i s tebou, sestro. Ne, to opravdu takhle nechodíte, já si myslím, že to je prostě taková ta představa, jako jak to chodí, ale to je opravdu jinak. Ne, já to, no. Zatím jsem nebyl ve věznici, zaplat vám, ale... Se můžete přijít podívat někdy, tam jako na všechny můžou. Jo, já bych to nacvičoval, no. Jakkoliv, ale... A jak to teda probíhá? Vy tam přijdete, máte speciální oddělení? Já tam,
Ne, já tam přijdu 3x týdně na 10 hodin. Dneska třeba mám za sebou těch 10 hodin v té věznici. V 5:30 ráno vstanu, ve 7:15 tam odjedu, v 7 jsem tam do 5:30. No, ale no, tam co se děje? No a z toho udělám bohoslužby, třeba pro 20 lidí. A máte a to podle nápravných skupin, nebo jak ne, to děláte? Ne, že to ne. Nejdřív je bohoslužba pro trojku, pak ne, pro dvojku? Ne, to je bohoslužba pro C-čko, kdo chce, tak může přijít. No. A kolik jich tam je, co chtějí? Oni no, tam se některý lidi obracejí na víru časem. Do kaple se vejde 20 lidí a tak ten okruh těch, kteří tam chodí, nikdy nepřijdou všichni samozřejmě, protože by se tam nevešli, ale tak těch 80-100 z těch 800 to je. Jo. A oni se tam ale některý skutečně vlastně obracejí na víru v rámci toho pobytu, semčet? Některý jo, i když jako jich není moc, ale některý jo a opravdu obracej, já nemám moc ráda slovo obracet na víru, jo, ale... Dobře, tak jak to mám říkat? Začnou třeba se nějak zamýšlet nad svým životem, že by třeba mohli žít jinak, že to třeba s tím Pánem Bohem nějak může souviset, že jsou třeba nějaký lidi, který v té církvi nějak jako, k té církvi nějak patřejí, nějak žijou, nějaký jsou. Tak ne, tak to tak, o tom nepochybuju. A na druhou stranu zase znáte to. Tam velká část vězňů tvrdí, že jsou nevinní, skoro všichni. To někdy říkají. To pak moc nemá smysl se s nima bavit dál. Teda. No, a teďko jako... právě, když on vám řekne, že tam pochopil, protože má do životí, že by si to rád srovnal nějak, tak jestli to není taky podobná věc, jenom, že když by ho pustili, že ho to zase přejde. Tak to se často může stát. Tak moje práce tam je prostě udělat všecko pro to, aby to, tomu člověku něco přineslo, něco dalo. A jak on se s tím potom poradí, až bude venku, to je přece jenom jeho věc. A taky potom třeba věc té církve, která je venku, jestli toho člověka dokáže přijmout nebo ne, jak s ním bude třeba potom zacházet. Já si teda dost myslím, že ty církve tady od toho jsme, aby jsme dokázali přijímat lidi, kteří mají za sebou lecos. Já jsem vystudovala normálně teologickou fakultu 5letou. A máte ten sbor těch farářů, nebo něco máte, ne? Máme, u nás se tomu říká, myslíte jako organizačně? No. No, u nás se tomu říká seniorát, to, co seniorát. Se u katolíků říká. To není pěkný název. Seniorát, byl jsi na senioráku? Čili vy občas jedete na seniorák? Vypadá, ne. Že jdete na hrad ne, my občas jedeme na pastorální konferenci kazatelů Pražského seniorátu Českobratrský církve evangelický. Tohle se takhle jste mi řekl. No a teďko tam se sejdete s kolegama, tam to jsou vesměs muži. Tam se sejdeme s kolegama z Pražského seniorátu. Tam je Pražský seniorát. A ten má svého seniora. Seniora, to je senior senioráku vlastně. Prosím? To je senior senioráku. Seniorátu, ano, ano. Senior seniorák. To je náš jako nadřízený, to je náš šéf. Když bude 27, tak je to divný, ne? Že to je senior senioráku. Tenhle ten zrovna je z nás skoro nejmladší, no. Jo. Pan farář a jak se stal seniorem senioráku, když je takhle mladý? My jsme si ho zvolili. Jo. A vás bavilo, že je tak mladý a bude senior senioráku, ne? Ne, on to nikdo nechtěl dělat. Takhle, a, to je strašně šikovný, my ho máme opravdu rádi. Já jsem mu tohle, když opravdu jako obstal, tak, nebo on to podle mě dělá strašně, ne, tak dobře, jsem tak ne, kolem ne, mě procházal, říká jsem, Romane, ty to stejně děláš čím dál tím líp a myslím si, ne, že to já chápu, trávě jenom je divný, že takový junior je seniorem senioráku, že kdyby to byl junior senioráku, tak by to jako šlo. A druhá věc, o tom jste neuvažovali, že byste tomu říkali jinak než seniora. Ne. Tam stačí malej přeřek a je to úplně jiné jako název. No a třeba tam jsou taky dohady na senioráku, jak to kdo dělá, ne? Nebo jak to vede. Jo, nebo že vám domlouvají. Už jsme ti říkali na posledním senioráku, ne, to že to vedeš moc liberálně. Aby se domlouvalo na to, máme tomu se říká pastýřská rada. Pastýřská rada. No. Já nevím, co je k smíchu, ale když něco... No pastýřská... Ale když něco provedete... Podívejte, já vám musím maximálně napít. Ale pastýřská rada... Když no jako třeba něco provedete jako farář, tak si vás pozvou a... Počkejte, já to jsem si nezahrávejte. Ještě nezažila, ale... Tady byl husický farář Vítečný a hned po té návštěvě toho pořadu ho vyhodili. Já se právě tak jako bojím, protože co mě mluvil čeká. O tom, jak si vaří slepici a byl vtipný. A všechna řekli, že znevážil husity až k husovi a vyloučili ho. Pak se zjistilo, že ty, co ho vyloučili, rozkrádali nějaký husický majetek, ale... Takže já vám můžu dát napít takhle, abyste se z toho pastýřáku dostala. Děkuju. A
ale ne, jsem si říkal, jestli, tak tam je ale asi většina farářů jsou muži. Většina, jo, ale zase no. Jako nás není úplně málo těch žen. Ne. Opravdu ne. Já nevím přesně, kolik nás je v celý církvi, ale jako ve službě, že opravdu jako, pak jsou ještě na mateřský, tak některý. No některý fakt. Vy jste se dostal takového samozápalu malinko. Ale to já mívám někdy na jevišti. No, tohle tak. To se mi někdy přihodí na jevišti taky a pak už se z toho těžko lze dostat. Je nás. Ale vy máte taky děti, že jo? Tři, no. Tři. A taky je teda, děláte jim ráno bohoslužbu dětskou nějakou? Ne, to ne. To ne? Ne, oni už... No vypadni do školy, jsou... já mám bohoslužbu. Ne, už jsou... Ty dvě děti už jsou dospělí a jo. Ten malej, ten chodí docela rád do kostela, do nedělní školy. No dobře, když byli malí, no, tak jsi jim aspoň požehnala, než jste šla. Když byli malí, tak jsem je nikdy nenutila, aby chodili do kostela. Ne, ale tak doma, no tak je farářka doma, tak se to nějak projeví snad, ne? No, tak já myslím, že se to projeví jedině tak, že prostě jsou s tou farářkou doma, že to je jejich máma, že to jako... Jo takhle, jako, no, tak to já jsem možná taky s farářkou, akorát to nevím. Že bych jim jako dělala nějaký speciálně jako biblický vzdělávání doma. No ne biblický, no, takže to... mu požehnáte na cestu, ale vlastně kříž neděláte, že ne? My kříž neděláme, ale já se přiznám, že... Každý má kalíšek, my kříž... koupelně. No, co to je, my kříž neděláme, jo? Já si ho někdy dělám sama sobě na čelo a těm dětem jsem ho teda dělala. No ale třeba kalíšky na vajíčka mohly mít takový evangeličtější. No, to... Ne, to doma nemáme takový věci, ale jako no, pár to... těch kalichů tam se najde. No, jo, takhle, starý z bohoslužeb to tam máte jako na harampádí. Podej mi ten starý kalich a do toho dám barvu. Ne, to taky ne. Je pravda, že jako u nás v té církvi k těmhle těm věcem není takovej jako nějaký jako svátostný přístup, ale zase, že bych jako s tím zacházela nějak takhle úplně, jako že to někde pohodím doma, to ne. No a prosím vás, ale jak je to s živobytím? To určitě není nějak excelentně placený farářka, jak tak odhaduju? Ne, úplně ne. Úplně ne, že? Ne. Pořád nás ještě platí stát část našeho platu a část platu toho malého už nám jako doplácejí teda lidi z církve takovým jako vnitřním systémem, ale já jsem teda přesvědčená o tom, že paradoxně bude ještě hůř, i když vlastně mám, je na nás teď taková ta nálepka, jak budeme strašně bohatý. Ano, tak teď se to... To není úplně... To tak jako není. Není. Obávám se, že to tak úplně nebude. Už jsme mnozí teda u nás v církvi, který si teda hledáme druhý zaměstnání, protože nějak trošku jako tušíme, že to úplně snadný nebude, protože se taky, že jo, bude to závislý na tom, kolik lidí v té farnosti máte. A jestli máte ve farnosti 10 lidí, no tak vás prostě nezaplatí. A jestli jich tam máte jako 200, tak už to bude lepší. Taky záleží na tom, jestli jste na Hvozdnici, kde nemáte žádný ty majetky právě, nebo jestli jste v Praze, kde máte činžák a máte tam nájmy, tak není to tak úplně jednoduché, jak si lidi myslí. Nebo spíš než koukat po druhý profesi, je lepší koukat po jiný farnosti, ne? No to už vůbec není tak jednoduché. Já myslím, že kolem Hradu někde by to nemuselo být špatné. Jednak je to na kopci, je tam dobrý vzduch. To a právě chytit tam činžák, tak... Jednoduchý to... Nepotřebujete ani pak věřící už. No, já nedělám bohoslužby, jdi pryč. Takhle bych teda opravdu nechtěla. Ne, to bych nechtěla takhle doplnout. Ne, ale tak ne. Vy jste závislá na tom, kolik vyberete v tom sboru, tak samozřejmě, když je malej, tak to by měli podporovat ty, co mají ten velký, ne? Jo, to je u nás v církvi. Je to u nás, tato myšlenka. Snažíme se ji nějak prosadit. No teda to končí tím pambu zaplať, ne? Ještě to je nějak jako všecko v řešení, jak se jo, říká. Jo, on se neozývá, ne? No to on za nás nevyřeší, že jo? To si my řešíme sami tyhle ty věci právě, no. To je ta odpovědnost. No. No ale vy říkáte, že si hledáte teda druhý zaměstnání, nebo vyhlížíte? No já už ho mám. Jo. No v té věznici. Jo, to v té věznici. No. A to jsou jako mnozí kolegové, kteří učí jo, vlastně angličtinu, učí někde počítače. Protože když máte 4-5 dětí, některý kolegové jich mají taky 8, že jo, to je u nás právě, jak se ženíme, vdáváme ještě u těch evangelíků, to je dost běžný, tak já co mám, je běžný u evangelíků? Že máte hodně dětí, když jste farář, takže musíte z toho malýho... Jako proč je to běžný, nebo? Já nevím, to je taková nějaká prostě... To je taková tradice? Taková tradice, no. Vy máte kolik dětí? 3. 3, to je malinko, ne? No je, oproti některým mým kolegům, pan farář Benešovi jich má 8. 8. No, to už je a kdy potom, on jako horší, kdy on jako... Káže. Tak on už je má taky dospělý, tak... On si udělal svůj sbor v podstatě. Čili ten je klidnej.
ten nemusí schánět druhý zaměstnání. No, on ho, no. To ráno projde z pokoje do pokoje a zaplaťte si svýho faráře. Já jsem se teda s ním nebavila o jeho příjmech, ale vím, no, že vydává knížky, no, má takový malý vydavatelství. A vy říkáte, že to je taková tradice hodně dětí, no tak je pravda, je to teda vlastně, teď až jsem si to uvědomil, ono to má svou logiku, ale proti tomu katolickému, kde se ani neženě a ještě celibát, neprovokuje se to nějak navzájem, třeba, že byste se potkala s katolickým farářem a teď na sebe tak hledíte? No, jakože by mi záviděl třeba. No. A nebo že by řekl, nemáte tam flek volnej pro mě, já bych přešel. Ne, tak takhle v téhle podobě jsem to nezažila. Spíš si tak jako říkáme, jako jaký má výhody to a ono. Ono. Ono taky jako někdy, jako žít sám, to taky není špatný. To, no tak nemít osm dětí a pak jít do celibátu. No, tak prostě má to taky svoje výhody, zvlášť té práci farářské, protože jste pořád s lidma a pak, když přijdete domů a tam jsou ty můžete děti, se věnovat můžete těm. Se věnovat té farnosti. Té farnosti, než to takhle se tam člověk někdy ani nedostane, když má asi 8 dětí. Kdy měl naposled bohoslužbu? Já, ten pan farář, no. Já nevím, já. My no, se... to neví nikdo asi, ne? Ten honí děti a počítá je doma, ne? My se potkáme na té pastorální konferenci, brzy, no, na senioráku ho uvidíte zase. No a on bude mít celý představenstvo senioráku brzy nebo co. Vendula Kalusová. Dámy a pánové, je tady prosím vás pan Odvárka. Je, tak je to dobrý, čili můžeme pokračovat.